Pro mě v porovnání se včerejším to bylo samozřejmě lepší, protože včera jsem nedoletěl, dneska ano, jo. Bylo to hodně složité. Ten začátek, ten byl ještě jakž tak, když jsme se tam dostávali nízko, pak tam byla taková hrana kolem vráblů, jako kumulů, kterých jsme vytočili asi 1000 metrů. Of the day two is Petr Krejčižik from Czech Republic. Congratulations. To bude mít týdka radost, děsno. No to nebude. Já se směju. Ať ho dáme do kufru.